natáčím asi po třetí, takže vítejte u mého prvního vlogu. Dneska máme středu, já jsem teď už s Tém doma, konečně. Byli jsme na dlouhý procházce, chodíme každý den tak na hoďku minimálně, aspoň aby se pořádně proběhl po poli a v lese. A já jsem tenhle týden teda zatím ještě nic nenatáčela, protože v práci to je docela hektický po tom všem. A chodím z práce většinou později ještě a pak už večer na to nemám moc sílu. Takže, ale natočila jsem vám něco z prodlouženého víkendu, tak se teď můžete akorát podívat. Zatím! Balíčky z Asosu, to jsem si objednala. A jdem si to vyzkoušet, jestli mi to bude. Klobouk a košile.
Tak jako první tady máme to tričko, úplně obyč prouškatý. Myslím, že dobrý. Pak jsem si objednala tady to pyžamko. Je to teda kraťásky. A mi řekla, že taky dobrý. Je. Záda. Mají takovýhle detail, hezký prostřed. To se mi tam líbilo asi nejvíc. A černý vršek ještě nemám žádný. Zajímavý. Zajímavý. Pak tu mám takové bílé šatičky. Jste dobře vidět. Tady to má takový krásný rukávky. Výstřih do účka, myslím. Klobouk, ale jako je to pěkný, no, ale nevím, jestli to není úplně moc jako průsvitný náhodou. Tak, takhle nad kolena to je. A ten klobouček rostomilý. Ale nikdy jsem klobouk ještě neměla, takže to je poprvé. Tak uvidíme, jak to bude s ním. Dobrý, Teo? Co děláš? Teo! Nazdar! Ty jsi prdelka, viď, malá? No co je? No co je? Pojď nahoru, hop! Hop! No ty jsi. Tejo, puš to. Ne, to není na hraní. Tady takhle, byste viděli. Má to tady takovou přesku. Říká se přeska. Takhle. Tak jako poslední tady máme tady tu hezkou bílou košili. Nebudu říkat, jak dlouho jsem nějakou takovou scháněla. Ale dobrý a nepřijde mi, že je byla ani nějak moc průhledná. No, při nejhorším tam dáme nějaký krátký kraťasy pod to, ale já myslím, že dobrý. Vodu a já používám špaldovou celozrnnou hladkou a
žitnou, ale ty už moc nemám, takže uvidíme, jak to ještě bude. Tak. Teď si ho tak na hočku dám do nějakého teplého místa v kuchyni a zakryju ho čistou utěrkou.
já jsem před chvilku přišla z práce, konečně. Už si tračím, jak se vyspím, ještě že je ten protožený víkend. Já bych tohle video už asi ukončila, ten vlog. Už nebudu ani mluvit. A budu ráda, když mě začne sledovat na mých sociálních sítích, na Instagramu nebo na mém blogu. A užijte si krásný víkend a uvidíme se brzy u dalšího videa. Tak ahoj, zatím.